Pro ty, kterým by vadilo, že se zbíhají linie, to někdy, když se fotí architektura, tak to nesmí být. Ovšem v naší disciplíně nám je to jedno. My si můžeme dělat úplně, co chceme, co nás napadne. Jo? Tam žádný limity vlastně nejsou. Je to úžasný, ono se na tom nehejbe, nenadává vám, že je tomu zima, že to má hlad, že to je špatně nalíčený, že ty šaty nesedějí. Urbex je hodně i od adrenalinu, který vy získáváte, že se vlastně jdete do těch prostor. Když to není úplně... Asi to úplně to dobrodružství, který je v těch, že tam jsou lidi sami. Ale tady jakoby pro mě ten skanzen je hodně hodnotný tím, že tady nejsou vymalované stěny, že prostě tady je určitá ta patina. Jsou tady, vidíte pak ve sprchách, tam jsou ještě podpoložený mejdla. Tím, že jsem nováček, tak jsem se dozvěděla spoustu nových věcí. Naučila jsem se trošičku používat svůj fotoaparát, naučila jsem se s ním vlastně trošičku si hrát a hlavně mě to hodně bavilo. Spoustu obrázků, já nevím, asi 500 nebo kolik, z místa, kde jsem teda ještě nebyl. Čím díl fotím, tím mám pocit, že to je horší a horší, protože vidím víc a víc chyb, který dělám a vím, že se musím ještě hodně učit. To je taková pozitivní tečka za dnešním workshopem.